Referenční geometrie je pomocná geometrie, která umožňuje tvorbu os, rovin, bodů nebo souřadných systémů. Pomocné roviny lze vytvářet od základních rovin, nových, námi již vytvořených rovin, nebo od rovinných ploch, již vytvořených těles. Pomocné roviny s nimi mohou být rovnoběžné, skloněné pod určitým úhlem, nebo mohou procházet vybranými body nebo křivkami. Z panelu nástrojů referenční geometrie vybereme příkaz rovina. Vybereme rovinu, od které chceme referenční rovinu odvozovat. SolidWorks automaticky vybere rovinu rovnoběžnou a odsazenou 10 mm od vybrané roviny. Pokud nám tato volba nevyhovuje, můžeme v Property Manageru změnit například na 50 mm. Stejně dobře můžeme vybrat plochu již vytvořeného tělesa. Nyní vytvoříme rovinu skloněnou pod úhlem 30 stupňů od vybrané plochy. Z panelu nástrojů referenční geometrie vybereme příkaz rovina, označíme vybranou plochu a hranu, kterou má rovina procházet. V Property Manageru změníme úhel na potřebnou velikost. Pokud je rovina skloněna nesprávným směrem, můžeme to změnit tlačítkem Převrátit. Rovina nemusí vždy pocházet z přednastavených rovin nebo ploch vytvořených těles. Pro určení roviny stačí 3 body. Tyto body mohou být významné body entit jako koncové body, kvadranty nebo středy. A nebo si můžeme naskicovat svoje body. Otevřeme skicu. Na vybrané ploše vytvoříme 2 body. A skicu ukončíme. Další skicu tvoří 3. bod. Opět ukončíme a z panelu nástrojů referenční geometrie vybereme příkaz rovina. Pro tvorbu musíme vybrat postupně všechny 3 body. A rovina je vytvořená. Protože skicu lze nakreslit jen na rovinu, je občas nutné vytvořit rovinu například na povrchu válce pro odebírání drážek, děr anebo přidávání dalších prvků. Z panelu nástrojů referenční geometrie vybereme opět příkaz rovina. Ukážeme na povrch válce a vybereme rovinu, ke které bude naše rovina tečná. Protože existují 2 řešení, musíme rozhodnout, které je to pravé. Pokud chceme naznačenou možnost změnit, můžeme tlačítkem Převrátit. Referenční osu užijeme pro kopírování prvků modelu pomocí příkazu lineární nebo kruhové pole. Z panelu nástrojů referenční geometrie vybereme příkaz osa. Referenční osy lze zadávat volbami z nabídky Property Manageru. My nyní například vložíme osu do válce. Vybereme válcovou plochu a již vidíme žlutý náhled, co se stane. Jsme-li spokojeni, potvrdíme Enterem.